Do nového roku vešla Líšeň s novým ředitelem kulturního centra. Kromě něj zastupitelé schválili také rozpočet, který počítal s větší péčí o školy a parky. Za tradičními ostatky je vidět zejména nadšení a práce líšeňských spolků. Ty loni získali zázemí ve zdejší Orlovně. Radnice na jejich činnost přispěla 2,5 miliony. Zvednout se ze dna fotbalové tabulky dokázali na jaře díky skvělým výkonům líšeňští fotbalisté. Zajistili si tak další účast ve třetí nejvyšší české ligové soutěži. Brno chce obnovit tramvajovou trať ze Stránské skály do Staré Líšně. Její křížení s Drčkovou ulicí může přinést dopravní komplikace. Město však jinou variantu nemá. Dobrovolníci připravili na letní sezónu zahradu Líšeňské Orlovny. Jejich výtvory vzniklé pod dohledem dřevosochaře Lukáše Gavlovského spatřili mezi prvními například návštěvníci národopisné slavnosti Františka Svobody a Josefa Trávnička. Mezi Novou a Starou Líšní má vyrůst několik bytových a rodinných domů, ale také nové příjezdové cesty k nim. Radnice proto po developerovi požadovala představení projektu občanům. V červenci v Líšní začala fungovat nová komise veřejného pořádku, prevence a údržby. Její členové v exponovaných časech procházejí líšeňské ulice a kontrolují, zda se v nich neděje něco nekalého. Divadelní, hudební i výtvarná díla, především líšeňských tvůrců, nabídlo zakončení 8. ročníku festivalu Líšeň sobě, které se odehrálo v oživené zahradě Orlovny. Pražská Slavia v repríze památného pohárového klání opět nevyzrála na líšeňské fotbalisty a dokázala na jejich hřišti pouze remizovat. V říjnu se také rozhodlo o dalším osudu polikliniky Horníkova. Nově vzniklý fotoarchiv Líšně nabízí možnost připomenout si její bohatou historii. Budoucnost Líšně ale třímají v rukou developeři. Nebo snad ještě ne? Stavět ale dokáže i radnice, například novou sportovní halu. Stovky dětí přivítal svatý Mikuláš na zahradě Orlovny. Kdo chtěl, mohl tam spatřit i čerty. Naštěstí bezpečně zavřené v pekle. A víte, že v Líšni spal Napoleon? Že ne? Ochotníci z divadelního spolku Marvánek vám to rádi dokážou ve své nové hře.